Poslední dva týdny jste oba strávili v žaláři v podzemí Arnau. Proč a jak jste se tam dostali? Oba tak nějak moc dobře víte. Ale to, co jste tam zažili, si pamatuješ jenom ty. Vaše cely jsou blízko u sebe. Mříže, skrz které na sebe vidíte. Jenomže pro tebe jsou poslední dva týdny jako v mlze. Až teď, po dlouhé době, se konečně probíráš a uvědomuješ si, že jsi to zase ty. Rozlížíš se kolem sebe, muž, který tě polapil, kterého si moc dobře pamatuješ, tady není. Ale koukají na tebe dva podivní starší muži, dobře oblečení, s takovými velkými, krásnými přívěsky ze zlata. A něco si zapisují, takhle to tam jako píšou, radí se a koukají na sebe. Na druhé straně celé téhle místnosti za mřížema vidíš podivnou bytost, o které jsi slyšel jenom legendy. Malinkou, ošklivou a zvláštně se usmívající. Ty mříže ve tvé celé jsou opravdu, opravdu hodně velké, jsou posílené. Vidíš, že to nejsou jenom klasické mříže z vrchu dolů, ale jsou i posílené po stranách mezi sebou, aby opravdu držely. A i na tom vidíš, že některé jsou lehce zohlé, vidíš, že některé jsou hodně poškrábané a vidíš, že stěna za tebou, kamenná, je už taky viděla lepší časy. Vymlácené místa, všude vidíš takovou tu drť, suť a všechno kolem. Ale ať se tady stalo cokoliv, a ty moc dobře víš co, tahle cela to udržela. Ve chvíli, kdy se tak jako probíráš a uvědomuješ si, co se děje, jen tak letmě lovíš v myšlenkách a přemýšlíš, co všechno se vlastně stalo, se otevírají dveře. A dovnitř vchází muž. Dobře oblečený. Ne pěkně, ale prakticky. Zbroj. Krásná. Leč používaná. Kvalitní meč. Krátká i dlouhá ocel. A v obličeji jasně vidíte, že je to někdo, kdo je zvyklý rozhodovat. Je to někdo, kdo je zvyklý, že ho lidé respektují. Vchází dovnitř. Dochází k těm dvou mužům. Tak, co tady máme? Pak se podívá na tebe, ještě dřív, než mu stihnou odpovědět. A vidí všechny ty zranění, které máš. A ty si je teď taky uvědomuješ. Jsi pořezaný, poleptaný, popálený. Co se to tady stalo? Vypadáš hrozně. Co se tady děje? Mluvte. Ti dva muži se na sebe tak jako koukají do spisu, na sebe navzájem. No to je přece jasné, velkomožný pane. Co pak to nevidíte? Ten chudák byl... byl mučen. Dělají na něm různé pokusy, teď se na něj podívejte. Kyselina, no tamhle to vidím. Jedna jizva za druhou. Musel si prožít strašným utrpením. Je to pravda? Je to pravda? Stalo se ti? Tady? Se nebudu dívat na něho, ale podívám se na ty dva. Aha, oni oba koukají do těch desek. Tak co? Jak se vám líbilo mě mučit a měnit medvěda? Není to tak, jak říkají. My potřebovali jsme jenom trošku jeho krve a nebylo jednoduché ji získat. Je to monstrum. Nic jiného než monstrum. A ten muž... Tohle my tady ale neděláme. Tohle já tady nechci vidět. Tohle končí. Teď a tady. Odejděte. A vykáže je ven. Oni odejdou. On dojde blíž. Kouká na tebe. Mrzí mě, jak se chovali. Tohle nebudu trpět. Každopádně, co si pamatuješ poslední? Přitáhli ho, pane, před chvílí. Celý zbrocený a zničený. A předtím si ho vzali, snad dvě, možná tři. Ano, tři hodiny předtím. Musel hrozně trpět, hrozně, pane. Já si toho moc nepamatuju. Ale každá jedna z těch ran rozpoutala mé prokletí. Mé prokletí je v tom, že pokud se prolije má krev, změním se v monstrum.
které moc neví, co dělá. Tuhle část si já pamatuju. Trochu ti paměť osvěžím. Dva hodně dobří muži zemřeli, když jsme se tě pokusili lepit. A dohromady to dělá 27. I s tou krčmou, kterou si celou vybil. Na to já nemám moc co říct. Já jsem si to nevybral. Když nad tím tak přemýšlím, pokud mě paměť nešálí, možná ji vybral. A byl jsem tam trochu ošálen. Nicméně buď budu žít, nebo nebudu žít. Já zabíjet nechci. Tohle, já tomu rozumím. A necítím vůči tobě žádnou zášť. Bohužel, nemůžeš takhle chodit po říši. Nemůžeš takhle chodit po našich městech. Je mi to líto. To, co se tady stalo, já to neschvaluju. Není to hodno říše. Není to hodno cti, kterou zastávám. Takže chci, abys věděl, že tohle mučení, tyhle pokusy právě skončily. Všechno bude tak, jak má být. Budeš popraven, oběšení, naprosto humálně, bezbolestně, tak, jak to jenom jde. Ale pane, co pak ho chcete trestat za to, že je výjimečný? Vy jste taky něčím výjimečný, jinak byste tady nebyl, jinak byste nevelel. A on je výjimečný jenom jiným způsobem, přece ho za to nepotrestáte, přece si za to nezaslouží smrt. Jsi tak výjimečný od tebe není, protože vás spoutá stejný osud. Ukázat víru na území říše, moc dobře víš, že jde o hrdelní zločin. Je mi líto. Jsem učenec, jenom předávám to, co vím, jako učitel ve škole, nic víra víc. Je špatná, veškerá víra plodí pouze zlo, války, krev. Na území říše je víra zakázána. Víra v dobro, víra v léčitelství, víra v to, že má člověk další šanci. Používám to, co znám, jenom k tomu, abych léčil lidi. Vždyť i tady, drahého přítele, jsem dostal ze spáru smrti. Ano, je to tak. Nedali mu ani tu základní lékařskou péči. Kdyby nebylo mě a mé moci, možná byste už tady s nikým nemluvil. Jenom byste se díval na mrtvolu páchnoucího medvěda. Lidé nemají mít takovou moc. A mít nebudou. My věříme v sílu. Ocel, ve výcvik. To si opravdu myslíš, že můžeš získat nějaké dary od démonů, ďáblu a jenom přeskočit všechny tyhle věci, na které my, legionáři, dřeme. Mluvíte moudře, pane. Jistě jste prodělal spoustu výcviků a prošel spoustou bitev. Co vám to přineslo? Přineslo mi to bezpečnější království. Bezpečnější říši pro moje děti a pro všechny občany. Takový jako vy nesou jenom chaos, smrt a krev. Není to spíše výzva? Není to spíše možnost se změnit? Možnost pohlížet na věci jiným způsobem? Já nepotřebuju tenhle typ výzev. Já si v boji nelibuju. Mě netěší krev. Já jsem jenom to, co stojí mezi normálními lidmi, kteří chtějí normálně žít. A takovými jako jste vy. Já chci ale normálně žít. Bohužel. Pokud si myslíš, že jsem si vybral to, co jsem, tak to se pleteš. Věřím, že těch 25 lidí by s tebou nesouhlasilo. Nesouhlasilo. Já to chápu. Pokud mám umřít, umřu. Já nechci zabíjet nevinné lidi. Ale chci taky žít. Dělám všechno pro to, abych našel způsob, jak se přeměnit nebo jak se zbavit této kletby. Bohužel není v mé moci ti tenhle způsob dopřát. Nevím, co se ti stalo a neumím to řešit. Démoni, ďáblové, všechny tyhle věci v tom hrajou svou roli. A od toho já se držím dál. Co ale umím, je zabránit tomu, aby dalších 25 rodin nemuselo řešit to, co řešili ty poslední. Já si v tom nelibuju. Nemám z toho žádnou radost. A upřímně, nemusím se vám ospravedlňovat ani jednomu.
Jenom sobě se ospravedlňujte. Vaše svědomí, vaše duše s ním bude zápasit, až přijde k poslednímu soudu. Až k tomu přijde, postavím se tomu čelem. Ale pokud moje dítě bude moct žít v tomhle království bezpečnějším, rád to přijmu. Každopádně přišel jsem vám pouze oznámit a vytáhne takový pergamen, rozbalí, že z rozhodnutí inkvizitora Vektora a z rozhodnutí říše jste odsouzeni k smrti, oběšení. Poprava proběhne dnes večer. To se to smotá, schová. Je mi to líto, pánové. A on odchází pomalu pryč. Jestli chcete něco, můžete. Jo. Já určitě jako sevřu svůj amulet a pomodlím se ke svému bohu. Velice potichučku. Solstice jsi se mnou. Pomož mi v této chvíli. Dej mu vědět, že tady tato smrt je nespravedlivá, že ji musí zastavit. Vnukni mu to, probíj se do jeho mysli, ač pevné jak chce, probíj se do ní. Vnuknutí? Přesně. Hod tvůj. Pocit na vůli? Jo, první teda, jestli se mě to podaří, což je... Podaří. A teď je hod na vůli, jeho vůle proti mojí. Já mám... Psychiatr. Krásně. Ty jsi tohle řekl? Ucítil jsi, jak tvojím tělem proudí ta síla? Ta síla, kterou jsi poznal teprve nedávno? A on, jak dochází k těm dveřím a vidí, že chce vzít za kliku, se najednou jakoby zarazí? Na chvíli tam stojí? Pak za tu kliku vezme a odchází pryč. Ale cítíš, že ta zpráva, to vnuknutí, tak jak ho vysíláš, cítíš, že ta obrana byla určitě proražena. Mm-hmm. To si poznal. Prostě dostal ses tam a cítil se, že si uvnitř jeho mysli. Chvíli zaváhal a pak odešel. No, uvidíme. Nestrácej naději, drahý příteli. Věřím, že se odsud dostaneme. Neboj. Má naděje. Buď je, anebo není. Já zabíjet nechci, ale když se promění, tak zabijím. Žít chci i nechci. Nevím. Buď mě oběsí, anebo mě neoběsí. Ty máš nádherný, nádherný dar. Proč myslíš, že ti osud, nebo bůh, příroda, říkej tomu, jak chceš, nadělili? Bylo to tak trochu mé rozhodnutí. Byli jsme ve špatné situaci a vypadalo to jako dobrý nápad. A jak bys měl být odměněn za takovou velice noblesní sebeobětování? Má odměna byla jasná. Už nikdy jsem se neměl proměnit zpátky v člověka. Zkusil jsem se několikrát zabít, jako ta bestie. Leč je silnější jak já a nedovolil mi to. Takže jak říkám, já jsem si to sice tak trošku vybral, ale nemělo to dopadnout tak, jak to dopadlo. Zabil jsem spoustu lidí, kteří umřít neměli. Pokud mám dneska umřít, tak umřu. Pokud se to nemá stát, tak neumřu. Myslíš, že bylo pro ty zvláštní tvory těžké, možná namáhavé, udělat, najít ten krásný předmět, který máš na krku? Absolutně netuším. Mohlo to být něco vzácného. A myslíš, že by ti to dali, protože chtěli, aby ses rozhodl umřít? Já si myslím, že měli tak trochu strach. Možná. Ale podívej se na to z druhé stránky. Ty máš druhou šanci. Kolik lidí, kolika bytostem se podaří taková možnost mít druhou šanci napsat znova svůj příběh úplně od první stránky. Myslíš, že mám druhou šanci?
Naprosto, jsem o tom úplně přesvědčen, drahý příteli. Druhá šance, třetí šance. Já mám takový pocit, že můj život je stejně v prdeli. A jen co to dořekneš, tak se jenom lehce otevřou dveře, ale není to takové to, jak vezme za kriku prostě Vektor. Je to takové jakože lup a vy koukáte, kdo jako vejde, pak ty pohledy si jdou níž a vidíte holčičku, která vyjde, má talíř s puchtama, zavře za sebou, zádama se opřelou ty dveře. Vítej, malička. Já tady budu chvíli s váma teď. Oni se nahoře hrozně hádají. Tatínek tam křičí. Říká, že si někdo nezaslouží nějakou věc. Tvoj tatínek je velmi moudrý. Oni se hádají a já jsem mu napekla buchty. Chtěla jsem mu přinést buchtu. A ty se nás nebojíš? Já vidím, že jste za mřížema. Nejste první vězni, které vidím. Tatínek mi vždycky říkal, že když se budu držet dál od mříží a nic vám nepřinesu, nic vám nepodám, tak budu v bezpečí. Ale buchtu bych si dal. Už nám nezbývá moc času, drahá. Ale buchta, to by nám šmakovalo, taková dobrá buchta. Ta buchta je pro tatínka, ale on ji teďka nechce. Oni se hrozně hádají. Bylo by škoda, kdybych strdla. Dala, ale... Ona ji položí na ten stůl, tam je takový malý stoleček, jak tam sedí vždycky ta hlídka, tak tam mají židly a to. Ona tam položí tak ten talíř s těma buchtama. Já už jsem pár takových viděla. Já se k vám nepřiblížím, ale pokud budeš chytat a normálně tak tu buchtu a tak jí hodí a tobě taky. Jo. Vidíte, že není blbá, jako očividně. Je to prostě dcera inkvizitora, ona jako není blbá. Tak přijde, nevím, co úplně přesně děláš, ale jsou dobré. Makové? Tvarohové. No tak. Já to jako rozpůlím, tak jako tam tak nadějně třeba něco hledám a... No, nenajdeš nic, pokud je tvaroh, možná nějaké... Já už jako jíma. Velice dobré puchty peči, ale... Škoda, že tatínek nechtěl. Já mu chtěla udělat radost a oni teď tam po sobě křičí a... Oni mu říkají, že s váma nemůže jet, protože je proti a že by to... Ale on by stejně nemohl. Kam by s náma jel? No, k šibenici. K šibenici. Oni vás nemůžou přece pověsit tady, vy si nezasloužíte spočinout na území říše. Vás vezmou za město. Za město. Ale tatínek s váma jet nemůže, protože se tam hádají a oni mu říkají, že je rozhodnuto a on se tam s nima pře, tak mu řekli, že s nima nepojede, ale on by stejně nemohl, takže je to vlastně jedno. Zasloužíme, či nezasloužíme, kde budu viset, mi je úplně jedno. Holčičko, jak ti říkají? Valerie. Valerie, to je krásné jméno, to jistě vybral tatínek. Vybral. Dobře to vybral. A co tě vedlo zrovna sem, Valerie? Jsou to první dveře. Já nemám ráda, když na sebe lidi křičí, tak jsem utekla a schovala se na chvíli, než na sebe přestanu křičet. Tatínek mě poslal pryč, když jsem přinesla buchty, že nemám teď travovat. Chtěl pro tebe určitě to nejlepší, viď? Tatínek je hodný. Vždycky se ke mně chová pěkně. Hrajeme si. Dokonce mě učil střílet z luku, ale mámka to nesmí vědět. Mámka to nemá ráda. To je dobře, protože v dnešním světě je potřeba umět střílet z ruku. To je moudré. Tatínek říká, že svět je takový, jaký je. A proč si myslíš, že se tam nahoře hádají, Valerie? No, tatínek se si je snaží přesvědčit, aby změnili svůj názor, aby vás neposílali k té šibenici. Ale
Oni mu říkají, že jste nebezpeční. A co chce tatínek s námi dělat, když ne nás pověsit za vesnici? Nebo za městě? Možná... Tohle jsem neslyšela. Neslyšela. To zvláštní. Většinou prostě postupuje podle pravidel. Už měl spoustu případů. Dneska večer jede na další případ. Právě proto on by s váma stejně nemohl jet. On má jiný případ už dneska večer a takových případů má spoustu. A nikdy se nehádá. Zvláštní, že zrovna dneska se začal hádat. A připadá ti, že jsme jako nebezpeční? Já tady, můj přítel. Pokud tatínek říká, že jste nebezpeční, tak i on vypadá jako skřítek. Bude určitě nebezpečný. Ale Valerie, teď se na to podívej, teď si možná ještě větší než já a za chvilku mě přerosteš. Co pak já bych mohl komu udělat? Leda tak ho kopnou do kotníku. A já... Možná proto se tatínek za vás hádá. A já starý, popálený, zdrcený, starý muž. Byli na něho moc zlí, velice zlí. A moc ho to bolelo, Valerie. Chceš ještě buchtu? A zase jak z té vzdálenosti, tak jako... Ty buchty jsou opravdu dobré. Děkuju, já už asi budu muset pomalu jít. Víš, Valerie, dovol mi, ať se alespoň pomodlím za tvé zdraví. Zosty si, pomož mi v této chvíli usměrni tuto nevinnou bytost a dej jí vědět, že mi může věřit, že jí líto našeho osudu a že s tím může něco dělat. Dej, ať mi věří. Vnuknutí. Ty vole, to je potřetí. To je na seslání, ne? To je na seslání, asi 16. Teď vůle, pojď, teď chci. Já mám 9, přestřelíš mě? Jsem na tom stejně. Taky 9? Je mi vás opravdu líco, hlavně tebe, vypadáš roztomilý. Takový skřítek. Roztomilý. Je se mnou spousta legrace. Jseš takový... Já jsem vždycky chtěla mít za kamaráda skřítka. To je hezké. Budeme kamarádi. Mě říkají Goliáš. Valerie, myslíš, že tatínek chce, aby jsme jeli na tu šibenici? Myslím si, že ne, proto se hádají. Ale tatínkovi někdo velí, že jo? Jsou tam ty lidi, se kterýma se hádá. No, tatínek je sice vysoce postavený člen, ale taky se musí řídit občas rozkazy. I dospělí se musí řídit občas rozkazy. Je to tak. A když to nevyhádá, tak mi nakonec na tu šibenici jet budeme muset, viď? Vypadá to, že ano. Ale tatínek je silný. On když něco chce, tak často vyhraje. A stalo se, že třeba někdy nevyhrál? Taky. I dospělí někdy nevyhrajou. A myslíš si, když si to nemyslí tatínek, že bychom tam měli jet? Já věřím tatínkovi. Takže bychom tam vlastně jako jet neměli. To je pravda. Ale třeba ty nadřízení, jeho mu to prostě nedovolí. Ale ty jsi říkala, že tatínek je moudrý. A že co se řekne, tak to obyčejně platí. Tak pokud tatínek nevyhraje, tak to bude, jak kdyby vlastně měl pravdu, ale ostatní si to nemyslí. Takže by bylo možná fajn, kdyby se nás třeba spustila a my bychom teda podle tatínkova přání na tu šibenici nejeli. Možná tatínek dělá teďka to nejlepší, co může. Hoďte si na charizmu. 8, 4. Ona zaváhá. Opravdu jako vidíte, že jako zaváhla. Že se to řekli, teď ona to tak jako vstřebala. Říká si úplně. Pak skoro i udělá jako krok k tobě spíš. A ty úplně máš něco asi v těch očích takové. A ona to uvidí úplně. Asi ne. Já budu spíš věřit tatínkovi. Já už asi půjdu. Počkej, Valerie, počkej. Přece nechceš přijít o svého kamaráda skřítka. Víš? Ale tatínek mě bude hledat. Já, když mě tady najde, tak já budu mít problém. On se tam určitě ještě hádá. To netrvá chvilku, viď? Jak kdy? Podívej, ty jsi říkala, že tatínek
nemůže večer jet. Známy na tu šibenici, kdyby se tak stalo. No, on by stejně nemohl. A proč ne? Co pak mu v tom brání? On má další důležitý případ. Já mám dneska narozeniny a on mi slíbil, že spolu budeme, ale pak mu řekli, že má případ a že musí jet pryč z města, do Dolanky. Takže on jede pryč a já tady budu sama. A jaký to má být případ? Víš o tom něco? Je to něco důležitého, protože tatínka volají jenom na velké případy. Hmm. Jenom když se objeví někdo, kdo je zlý a s kým si nikdo jiný neumí poradit, tak pak volají tatínka. A on by nikdy nezmeškal moje narozeniny. Ale teď jede pryč. Takže vlastně budu slavit sama. Já už musím opravdu, já se bojím, že mě tatínek bude hledat. Počkej, Valerie! A chceš, aby tatínek tady byl na tvé narozeniny? Abych byla ráda. My mu můžeme pomoct. Já jsem chytrý a on je silný. Aha. A můžeme zajet do té Dolanky místo něho. To by šlo. Jenomže by nám někdo musel pomoct. Otevřít dveře. A my bychom pomohli, ty bys pomohla nám. My pomůžeme tobě a tatínek bude s tebou být na narozeně. Takže vy byste tam zajeli místo něho? No samozřejmě. A je rádi. To tak? A rádi. Možná, když mi dáš ještě buchtu. Ona dojde, buchtu ti hodí. Mm-hmm. Pak udělá pár nerozhodných kroků. Ano. Rozlídne se po místnosti. Zleva doprava. Vy si všímáte, že tam někde klíče nevisí. A ty mříže jsou jako mříže. Mm. Koni strážní úplně jako tohle nedělají. Že by tam ty klíče jako nechali a šli pryč. Já nevím jak. A já už budu muset jít, on tatínek mě bude hledat. To by bylo potřeba nějaké klíče. Ty by mohly být ve strážnici. Tak já se zeptám tatínka. Počkej! Otevírá dveře a utíká. Počkej, Valerie! Takhle jste to zkusili. Buchta byla výborná. Buchta vám hrozně chutnala. A vy jste tam zůstali sami, jen s vašima myšlenkama. A za pár dalších chvil, za něco kolem jedné hodinky až dvě, se venku začalo pomalu stmívat. Pak přišli muži, bylo jich spousty. A vytáhli vás z klecí. Oni už ví, jak s vámi fungovat. Oni už vás trošku znají za tu dobu. A jedna, řekněme, lehce přiotrávená šipka je krásně dostala do kolem řetězy, pytel na hlavu. Pak jste chvíli šli, ani jste nevěděli kam. A dřív, než jste se nadáli, jste si uvědomili, že jste ve voze. Ten vůz jede nocí pryč. Už jste byli trošku smíření s tím, že tohle bude vaše poslední hodinka, protože sice máte spoustu schopností a máte svou sílu, ale oni moc dobře znají. Oni měli 14 dní na to, aby ji pochopili, měli 14 dní na to, aby ji ovládli. Já se celou dobu modlím. Jak s váma. Ty se modlíš, ty seš pravděpodobně asi docela smířený to jedno. S tím osudem, který přichází. A když už to vypadá, že je vše ztraceno, ozve se rána, vůz se celý nahne a zvenku slyšíte spoustu zvuků. Křik, řev, praskající oheň, výbuch. A to všechno trvá méně než minutu, méně než 30 vteřin. Byla to opravdu rychlá akce. Jenom se ti muži, kteří šli za váma, jenom přeběhli, koně zmizeli, rána najednou nějaký kuň tam křičí, respektive dělá takové ty koní zvuky. A za 30 vteřin bylo po všem. Pak je ticho, koukáte jeden na druhého, ozve se několik ran. Nekoukáte, máte pytle, takže jenom slyšíte několik ran na ten vůz přímo. Jsi tu. Já tu jsem a vypadá to, že dneska neumřem. No to záleží, kdo tam bude za to. A nebo umřete ještě rychleji, no. To je úplně jedno. Buď nám pomůžou, nebo nás zabijou. To by bylo možná dobré, zmít se v toho medvěda. To nechceš, Goliáši. To bys umřel velmi rychle. Pak náhle uslyšíte hlasitý zvuk, ucítí se čerstvý vzduch. A tady dneska končím.
Tak je za náma další epizoda, ale dřív, než to ještě rozpustíme a půjdeme všichni domů, jsem vám chtěl říct, že existuje něco, jako je náš komunitní Discord. Popis na ten Discord najdete dole pod videem. A každý, kdo si rád povídá o jakýchkoliv fantasy věcech, různých RPG tématech, nebo i prostě o úplně normálních záležitostech, tak se může přidat za náma na Discord, pokecat, pobavit se, zapojit se a prostě se stát členem naší Strangery Community. Další věc, co stojí za zmínění, jsou naše webové stránky, kde se můžete podívat na náš takový patron, kde můžete přispět na náš projekt, aby jsme mohli fungovat a pokračovat dál v tom, co děláme. A poslední věc, která stojí za zmínku, je samozřejmě náš Facebook, kde budeme moc rádi za to, když budete komentovat, lajkovat a jakýmkoliv způsobem šířit slovo Strangery. A my se na vás těšíme příští středu.